bonbon a my to musíme vylovit. Tak jde na to. Jo, tak kdo začne? Já to prostě, takže já nezačnu. Takže já? Tak Aneta. No můžeš, počkej. Ale posoují ti to jasný, že jo? Jako to musím lízat? Ne, to Počkej. nemusíš vyhrabat. To neměla stopl. No to je jedno, bože, natáčím. To sundej. Ježišimarja. Máš jo? Jo, mám bonbon, můžu si ho spapat. Tak teď jdu já, se bojím megácky. No tak dobře. A já to mám v oku. Zavři oči. Dobře, oči a spí. Dobrá ta moka? Dobře, očka, dobrá moka, jo. Máš ho? Spapej si ho. Ne. Tak je teď Verča. Dvojna teď. Ne, ho tam najít. To zní trošku Bože! No snad. Proč já Dívej se na ten. A tímto se s vámi loučíme. A nevím, jestli ještě něco natočíme, uvidíme. No poslední video to teda není, ale jako uvidíme. Jo, jakože čau, tak čau. Čau, čau. Amor. Noha! Já to mám mezi zubama. Já furt točím. No tak čau. Ale já už jsem to ukončila.